Ježiši, Ješkovi zraky. Mlok tundra lemas. Vejmor, nosič plátů. Pěkný. Tak, vám vy, vám přátelé kamarádi, jde E14, 21. třetí osoba, Černarus, oficiální server. Tak, koukám, že už tady mám hromady věcí. Vůbec si teď nevybavuju, kde jsem to uloupil. Pěkný. Tak přátelé kamarádi, doufám, že se nám povede něco zajímavého natočit. A pokud se vám bude pohádka líbit, tak budu rád, když ji ohodnotíte palcem nahoru, případně okomentujete. A jdeme na to. Jdeme. Je tamhle ta vesnička, aha. Tak se tam kouknu tady ze zhoda. Co to je, mrtvej zomb? Ano, to tu někdo byl. Možná ještě je. Kouknem. To je mrtvej zomb taky tamhle, to ne? No. Kde pak asi je, jestli tu ještě je? Nezahlíd jsem ho prostě. Je to škoda, mám tu pěkný místečko, ale holce nedá nic jiného dělat, než abych pokračoval ve své cestě, no. Bohužel. Já to říznu tady rovnou. Pouknem do toho velkého města, nebo spíš pouknem na to velké město z výšky, z dálky. Fungujou nějak ty brýle? No fungujou. Já myslím, že ne. Ale oni jsou normálně čirý. Fungují proti sluníčku. No tak to jo. Útočný boty poškozený, jo. To bych si měl střevíčky někde vyměnit. Tak. Kouknem. No. Jo, úplně na dlani. Celý město. Tak jo, jdeme koukat. Zombíci, tak to je znamení, že tam asi nikdo byl. Nebo je. Teď ho jenom najít. To je hrozně zajímavý místo, jako. No. Ale. To je divný tohle, to auto. 500. No, asi jo. To bych řekl, že ještě jako někdo s tím odjede. Předpokládám, že kdokoliv to opustil, tu svíčku vzal, jestliže nebyla rozbitá. Možná, že tam je baterka. Já nevím, možná se tam taky zajdu podívat. Prosím tě, hlavně nespadni, ježiš. Ale další auto. What? Tak tamhle Olga. Tamhle Gunter. Gunter, ale bych řekl, že tam byl schozený nějak ze zhora, sjetej. Ten se tam nespawnul, kdež to tamhle. No. Olina tamhle je podle mě spawnutá. Větší šance, že by to bylo jako kompletní, nebo... Prostě podívá na Olgu. Teď schválně si vylezu zpátky. No to víš, jo. Zombíci tady švitoří. Já ho nevidím nikde. No jo, tamhle je nádhera. No tak. OK. Je úplně vyvoněná. Je, nemá vodu v chladiči. Chuděra. Ale s tím jí můžu pomoct. Ještě vodu? Nemám vodu. To ti musí teda stačit. Děvečko. Jo, na půlce, tak to popojedu, hele. A když tak naberu znova. No. Tak
žádný gourání, prosím tě, jedeme tady doprava. Člověk. A je po člověku. Já ho přejel. Ale musím rychle, jestli jsem ho přejel dostatečně. Tak. Tohle stoup není úplně hezký. Ode mě. Ale musím to udělat. Jestli mě teď někdo odkrádlí, tak mi to bude docela jako mrzet. Ježiši. Čím to po mně střílel? No, takhle to můžu přeházet snadno, rychle. Nejspíš byl sám teda, jo. Dělej, přeházej to, bože, trvá mi to hrozně dlouho. Tak do posledního kousku jsem ho vybral, chudáka. Nalej tam ještě vodu. Jsem snad v životě nikoho nepřejel, tohle to byl asi první člověk. Tak jo, tak ti děkuji. Trefil jsem je, ale jo. Do čelního skla. Patrně. Projedu. Pozor. Nějaký dveře by tu nebyly. Ne, fakt že ne. Ještě jdem dál. Já zastavím tak, když už tady někdo zrovna nějaký vášnivý zahrádkář. Já bych se aspoň tu broknu chtěl nabít. Hledám to, co nepotřebuju. Dám si tam aspoň druhou žárovku, když už jí mám. Abych skočil pro vodu tady, jestli to má nějaký význam. Ať doleju ten chladič. Tohle je toxická loď. Nebo spíš loď v toxic zóně. No a já ji nenaberu slanou. Já jsem si to... Trošičku jsem si myslel, jestli... Náhodou nedělám blbost, sakr. Nevadí, hele, prostě vyrazím někam po cestě. Nejspíš po mně někdo i bude střílet. Že je to dost frekventovaný a hlavně je to... Pešácká oblast, tam kam jedu, že jo? Tak to jsem na to zvědavý. Dveře nebyly na týhle z tý děře, není tu nic taky na ní. A jsou tu tři auta VBčka. Veřejní bezpečnosti, to je normální, jo. Laho. Rychle pryč. Aha.
jeden. Já si kvůli tobě zničil auto. Tak to jsi mi radost neudělal. Teda, já jsem vůbec nekoukal, co je přede mnou. Spíš jsem myslel, že přede mnou nic není. To jsem moc nevychytal. Jaký jsou škody? Ale nic, jo. Takže akorát jsem ho tady jako zapíchnul takhle, jo. OK. Tak to nemusí být ještě úplně temnou konec. Fotky opravíme tímhle. Nope. Opravíme. Ale opravíme, musím to mít jenom u sebe. Co takový batoh. Nedokáže s tím pohnout. Nope. Budu muset asi vstavit ohniště, no. Ty tenkrát zabrali. Zombíku, strč do mě. Jdeme dělat ohniště. Joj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 
taková, že když to dám pod to, tak se to trošku nadzdvihne. Neházet, jenom to polož. Další, další. Ne, tak to je ještě málo. Ještě kousíček. No, skoro, viď. No, no, co to teď udělá? Ale je to zmáčklý, ten topéro, že úplně, no, tak šup. No, no, no. No vidíš, ale i tohle z toho byl docela jako slušný úspěch, tak ještě kousek. Tuhle techniku jsme přišli najednou ze streamu. Takže nezapomeňte, přátelé, kamarádi, každý čtvrtek zhruba od 6 streamuju, tak se můžete přijít podívat, jaký záludnosti mohou nastat v přímém přenosu. No hele, to je krásně to tam, krásně jsem to tam hodil. Podle mě už je to všechno, co potřebuju. Dokonce to převrhnu snad na bok. Haleluja. Wow. Nice. Nice, nice, nice. Jedna záludnost teda divná je to, že jsem nerozbil ani chladič. Přeci jen to byla trošku pecka. Ale nevadí, no. Tak frčíme dál, hele. Se divil, kdybych nikoho nepřejel. Tak to
to vypadalo, že nebyl sám, ale... Prosím tě, ježišmarja, teď žádný driftování. Zastávce, autobusový, Ale už jsem se říkal, abych to na něj stočil. Tady neprojedu, ale teď je blbě. Kolem stupně. O, počkej, tady to jde, jo? Jo, to projedu. Opsa! Žlutý motůrek. Proč pak? Porovnání tady toho psáníčko s tím, co jsem jako udělal do té bariéry, tohle to nebylo vůbec nic, jo, a přesto jsem už poškodil motor. Tamhle smrad z toxiku. Ježiši. Tamhle se táhne smrad z helikreše. Pojď se jen tak ze zvědavosti kouknout. Jestli to tam někdo nelútí. Tamhle dole. Zomb. Zombík mě asi úplně nezajímá, co? Já to lútit taky nepotřebuju, mám v podstatě všechno, co jako chci. Tak jedeme dál. Tady jeden otevřených dveří. Ztraceně další helikreš. Kousek odsaď. OK. Úplně prázdno. Jdeme dál. On to jedu. Pro boha, to je zeleno. To je zeleno toto. Pod stromem hromádka neštěstí, nějaká mrtvolka rozřezaná. Do tábora je to 300 metrů. To budu vracet nejspíš, no.
dá se tu jet. Kam si? Ta pila. To jsem dojel už sem takhle, jo. Že bych tu z okýnka zas nepil. Normálně jenom takhle. Ukaž, jak to tam vypadá. Zomb. Aha. Tamhle totiž někdo bude. Kudy bych se tam dostal autem? Asi nijak. Tak to asi zaparkuju. Pojedu tady vejš, ale to bych mohl. To ještě někam vede taky, jo. No ale zaparkuju to někde jinde, člověče. Ojojojoj, tak to jsem si nevšiml. Ale za maringotku to tu normálně šoupnu. To nikoho nenapadne ani. No prosím tě, to bylo jenom takový ťuknutí. No vidíš. Svíčku vezmu prostě, to je jasnačka. Já můžu zamknout ten chladič šroubováčkem. To je pěkný. I tu autobaterku můžu zamknout. No. No, tak snad nechcípnu. Jdem se kouknout k té bejze, asi ne. Tak tu tady hezky vydrž. Tak, já jsem tady. Hezky polehoučku, potichoučku. Úplně z druhé strany, jestli je tam zavřeno. Jestli už to náhodou není vybraný nějaký. Tak asi zaťukám, ne? Jo, co to? Co to len z toho, hrgot? Tři brány jenom, jo. Z druhé strany. Minimálně dvě. Nějaký megaloman. Nevidím tam ani auto, ani bedánku. Všechno bude mít asi nahoře v patře. Tak tohle je takový jako trošičku nehezký. Tam je moc dít, jo. Takže asi jdu od toho pryč. Vlezu si tamhle nahoru, abych se koukl na tu militárku pod tím. Tamhle do toho stromu chci, tam je ještě dobře vidět. Díky gilíčku mě nikdo neuvidí, určitě, že ne. Ale co to bylo? Nic, on jenom koukal přes střechu ven. Co se děje? Začíná noc. Ale asi se tam zajdem podívat, já zapomněl, že mám brokovnici jenom. Tak zkusím svoje štěstí. Žihadlo by to chtělo, viď. A to nic. Pš, pš, pš. Pš, pš, pš. No, no, co to bylo, měl jsem dát žihadlo. Vidíš, oni to mají všichni konzervy s broskvema. Fasovali asi najednou. Oni mě možná hůř vidějí v tom gilíčku. Nějaký pěkný automat bych prosil. A to není pěkný tohle, ale... To je ošklivej automat. Tohle... Asi nechci.
Dal jsem někdo vajky, no vajku bych bral klidně, no. Jak to, že jsme... No, tak to bylo nějaký ještě dvojitý tohle. Ještě, no, tak co? Hala, hala, hala. Granátek. K-74, jo. Co takhle zásobníček do něj? To asi těžko, viď. Si vezmu. A to je všechno. Všechno jsem tu prolez. Víc jsem toho neobjevil. Tak schválně uvidím něco ještě bez brýlí teďko. No je to úplně stejný. Má smysl se s tím tahat. Když nemám... zásobník, to je podle mě blbost. Tak jsem si nepomohl, ale zkusil jsem to, ne? Aspoň. To je dobře. Řekl bych, že jsem nikdy takhle potichu čistě neprošel militarku. Mám podezření, že to giličko způsobuje u těch zombů, že na vás míň agrujou. Že jsem nechodil vyloženě nějak potichu. To mi schválně zkuste do komentářů napsat, co si o to myslíte, no. Tak, začíná noc. Já se jdu asi někam uschovat, když zase bude světlo. Kdo by šel kolem, tak může zkusit, jestli tam není ještě Olga zaparkovaná. Za Maringotkou. No a to je pro dnešek všechno, takže já bych vám chtěl poděkovat za to, že jste se dívali. Mějte se fanfárově a zase někdy příště. Takže čáko, čáko, čáko.